si týbu s tátou. Nebuď hygiena, vem tu rybu. Nebudu asi. Vem tu rybu. Čápni rybu. Čápni tu rybu. Čápni. Pořádně jí chyt. Ale potřebuji česnek. No potřebuje. Do rybu dopusti. Do rybu. No. Tak si dej. Já mám rybu. Co ty to putíš? A co děláš? Já už česnek. Hele, bacha, skáče na tebe ryba. Uá! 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 Krajej. Jdeš k těm rybám? Strčím tě tam. Já vařím a tyku. A ty? Pojď. Dobrou chuť.